tatínko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Luna Park. Pepa s rodinou dnes vyrazili do Luna Parku. Miluji Luna Park! Klouzajda! Tom chce jít na babylonskou věž. Dobře, zatím ahoj. Mějte se. Jen přistupte blíž, zkuste zalovit a vyhrajete medvídka Pandu. Mami, půjdeme tam. Tak jo. Jeden peníz, prosím. Jeden peníz? Je to na dobročinné účely. Vyhraj toho medvídka, mami. Zkusím to, Pepo, ale nezdá se mi to tak snadné. Máte pravdu, nemáte šanci. Cože? Je to nemožné. Řekla bych vyhozené peníze. No, tak to uvidíme. Maminka ale vyhrála. Hurá! To jsou mi věci. Tady je váš medvídek. Nechtěla bys radši menšího medvídka, Pepo? Ne, to bych tedy nechtěla. Hele, mami, velký méďa. Je hrozně velký. To tedy není. Tom s tatínkem se zařadili do fronty na babylonskou věž. Je to trochu vysoko, Tome. Víš jistě, že na to chceš jít? Jeden peníz, prosím. Jeden peníz? Je to na dobročinné účely. Jej, Danánku, na Toma je to trochu moc vysoko. Neboj se, Tome. Jdu tam za tebou. Za jeden peníz, prosím. Oh. Teď už se Tom nebojí. Oh, je to poněkud vysoko, že ano? Raději to sejdu po schodech. Ale schody jsou plné dětí. Tudy se jede dolů, pane prasátko. Oh, tak jo. Jen přistupte blíž, trefte se do terče a vyhrajte medvídka Pandu. To určitě zvládneš, mami. Ale my nechceme vyhrát dalšího méďu, Pepo. Žádný strach, nic nevyhrajete. Ženským tohle nejde. Promiňte, co jste říkal? Je to hra pro zručné. Kolik za jednu trefu? Jeden peníz. Maminka se trefila přímo na střed. Neuvěřitelné, tady je vaše výhra. Mami, taky bych chtěla takové medvídky. Ale ti jsou moc velcí. Ne, to tedy nejsou. Tatínek s Tomem jedou na ruském kole. Držte se pevně. To je ale vážně výška. Konečně je to za mnou. Za jeden peníz pětkrát kolem dokola. Pětkrát dokola? Ach ne. Jen přistupte blíž, vyzkoušejte svoji sílu na našem siloměru. A co máme udělat? Strefíte se na tenhle čudlík s tímhle kladivem. Jestli se zvonek rozezvoní, vyhráváte cenu. Nepotřebujete zručnost, ale pořádnou sílu. Já to zkusím. Jeden peníz. Smůla. Ho, já jsem silák, já to zkusím. Ustupte všichni dozadu. Buď opatrný, tatínku. Nejsi v takové formě. Haha, ovšem, tatínek je trochu obtloustlý. Cože? Jen říkám, že váš pan manžel je poněkud při těle. Dejte sem to kladivo. Pane jo, tak tohle jsem ještě neviděl. Vyhráváte všechny medvídky, co tady ještě máme. Hurá, mami, můžu dát ty medi svým kamarádům. No to je výborný nápad. To je moc milé. Děkujeme moc krát. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2010.